Judo v Čáslavi vlastně běží dneska třetím rokem. Začali jsme v září 2010 a v dnešní době máme 157 členů. Táta začal tady dělat to judo a mě to začalo zajímat, jak jsem začal chodit s ním. Na první nábor vlastně přišlo 45 dětí a pak se dále vlastně oddíl pořád rozšiřoval. Dneska je složen z baby juda, to jsou děti ve školkách. Pak tam jsou vlastně ty malé děti, některé i školkový ještě, ale spíš od první třídy, od první do třetí třídy. Děti jsou hodně hraví, takže se to hodně prokládá hrou, aby se vydrželi soustředit a byli schopní vůbec pochopit tu techniku. Pak je předžáci, to jsou děti, kteří se připravují na tu závodní kariéru, a pak jsou vlastně žáci, dorostenci, junioři. A to jsou ty děti, které tráví čtyřikrát týdně vlastně na tréninku, plus skoro každý víkend jsme někde na závodech, na kempech, soustředních, a je to v podstatě naše láska. Trénuju teď asi rok a půl. Můj největší úspěch byl třetí místo na mistrovství České republiky. První rok byl hrozně, jsem dostával jenom do držky, nic jsem nevyhrál. Začíná se pádama klasicky, děti se musí naučit bezpečně padat, aby nedošlo k nějakému zranění. To znamená, že pády vpřed, pády stranou, například můj syn na kole, kdyby neměl přebo a neměl pád vpřed, tak už tady asi není. Letěl přes řídítka, jak se mu to hodilo. Dělám judo vlastně kvůli sebeobraně, abych si mohla pomoct prostě v situaci, kdyby mě někdo napadl. Tak abych prostě věděla, co mám udělat a aby se něco nestalo. A já jsem mrtvej, zneužitej, vyhrála si. Bere se to jakoby sebeobrana. No a pak, který to začne bavit, se můžou začít prát závodně a jezdit na velké soutěže. Vlastně judo je velmi rozšířený sport. Ono se to neví, ale je to druhý nejrozšířenější sport v Evropě. My se snažíme udělat všeobecnou přípravu. Děláme spousta gymnastiky, jezdíme na kolech, chodíme líc na stěny, chodíme plavat, splouváme řeky. Jsme taková prostě banda lidí, kteří spolu chtějí něco dělat. Tak proto si myslím, že ty děti k nám chodí, jsou spokojení a proto se tak velmi rychle rozšiřujeme. Jsem tady poznal hodně kamarádů, věcí a vlastně i nových míst, jak jezdíme na tréninky třeba někam jinam. Tak poznávám i nový místa. Tak hlavně v tomhle věku se potřebuji hejbat. Potřebuji se dostat od spáru počítače a toho, že zalezou doma, pustí si nějaký Minecraft nebo něco a jsou tam až do večera nebo do půlnoce. Třeba někdy i škrtíme a páčíme. Škrtíme, že jako na zemi, třeba trošku předusit. Učíme tady i to, že kamarádi se neublížou, to znamená, že i když se soupeřem cvičím a musím ho hodit, abych ho hodil, tak mu je můžu ublížit. Musím to dělat tak, aby mi kamarád vydržel a příště se mnou cvičil, a ne aby mi odešel se zlomenou rukou. Máme záměr spíš jenom ukázat dětem a hlavně rodičům a všeobecné veřejnosti, že judo je prostě krásný sport, že to můžou dělat děti jak malinký, tak veliký, a když tam dělají salta, přemety, různé techniky, to se prostě naučili za dva roky a že v tom je smysl. Tím, že jsem s nima pořád, tak ke mně mají určitou úctu a jim proti srsti mě bouchnou. Takže to byl problém, taky proto třeba první rána vůbec nevyšla, protože se báli mě bouchnout. Když mě bouchli, tak potom šli se mnou vedle a omlouvali se mi, že mě vůbec bouchli. Samozřejmě měli mě bouchnout, tak je to fajn, že vidět prostě, že ty kluci, doufám, alebo jsme to na tom vidět, že mě mají rádi a že si váží toho, že spolu můžeme cvičit. Úspěchů víceméně je hodně, protože jsme skoro každý víkend je na závodech a vozíme si vždycky medaile. Asi největší úspěch u nás je, že po dvou letech jsme dokázali, že v mladších žácích dneska máme vicemistra České republiky, Matěje Horského a bronzového medailistu Davida Dvorského. Být tátou a trenérem zároveň je snad úplně to nejhorší, co můžete zažít. Všechny děti, které se perou na žněnce, tak jsem za ně nervózní. Ale když je to vaše dítě, tak stejně jste nervóznější, ať chcete nebo nechcete. Tak já jsem byl teda druhý na republice. Udělal jsem si tam osobní rekord, to jsou 4 sekundy, než jsem vyhrál. Mati tam měl jeden takový moment, kdy mohl prohrát a nemusel jít ani do finále. On to dal a to si myslím, že v tu chvíli jsem určitě zestárnul o 10 let. Pak mě to nadšení přišlo, protože jsem šel proti klukovi, kterýho jsem ještě nikdy neporazil. V tom zápase jsem udělal jednu chybu, tak jsem teda byl druhý. No. V podstatě jsem nebyl ani zklamaný, ale. No. Bolest znamená pro každého něco jiného. Pro mě bolest je motivace.
Je na každém z nás, jestli nás bude odlučeno kolena, alebo naopak nás vyšvihne k tomu, že to prostě dáme. Chtěl jsem být první, no, a tak táta říkal, že to je dobře, že jsem nevyhrál, aspoň, že by mě jako bych nespichnul, že mám zase další motivaci to příští rok vyhrát a pak se dostat ještě na mistrovství světa a tak dále. Myslím si, že jsem jeho vzorem a on se rozhodl, že překoná své otce a to je jenom dobře. Můj táta byl mistr Německa a vicemistr České republiky, tak příští rok, že bych byl mistr Německa a pak bych ho ještě překonal. V podstatě jediné, co je pro mě důležité, je, aby byl šťastný. A jestli byl šťastný to, že vyhraje Evropu nebo olympiádu, tak to už jenom na něm a já budu šťastný s ním. Vím z praxe, že není možné, aby všichni byli mistři světa. Všichni nemůžou prostě vyhrávat, to nejde. Vždycky budou ti, kteří budou lepší a kteří horší. Ale je tady důvod, proč to dělat, protože jsem v bandě lidí, kteří mají rádi sport, mám kamarády a to je to důležité. Já myslím, že pokud má někdo v hlavě srovnaný, tak prostě ví, že když něco chce a chce to někam dotáhnout, tak prostě proto musím něco udělat, že mi tady nikdo zadarmo nic nedá. A já věřím tomu, že v té období puberty, když máme dobrou partu, tak nás provede tím obdobím tak, že my zbytečně někde neuděláme nějaký průšvih a ten život si zbytečně neskazíme. Je to o té bojovnosti, o tom kamarádství, že prostě vím, že když s těma kamarádama můžu trénovat, že vím, že se ani můžu spolehnout, tak se ani můžu spolehnout i v životě. Rád dělám judo a rád pracuju s dětma. Proč rád pracuju s dětma? Nevím, tak jsem se narodil. Ale láska k našemu bílému sportu, k judu, ta je vám buď dána, nebo není. A já věřím tomu, že každý jsme tady z nějakého důvodu. A já jsem z toho důvodu tady proto, abych těm dětem předal tohle bojové umění, aby ho pochopili, protože to není bojový sport, ale bojové umění a v tom je velký rozdíl. My máme nejenom to, že se pereme a snažíme se dělat techniky, ale taky se snažíme pochopit ten svět a snažíme se být fair play. A to by měl být každý sportovec. Takže já věřím tomu, že jsem tady proto, aby ty děti měly lepší život, aby ho pochopili a aby byly lepšími lidmi.